Otče Hermánek, co se to tady děje? Je, Růženko, přece ho nemůžou násilím ošetřit, když nechce. A co se stalo Karlíčku? Ale, Lojzík mu usek nohu, ale není to nic vážného. Cože? Nohu. Sestro, rychle na sál. Připravit transfuzi. Transfuzi? Vyloučen. Taky transfuzi nepřipustíme. Ostatně, pane doktore, není žádný důvod, je to jen povrchový zranění. Ne, je takový škrábnutí. Nebavte se s nima, jsou to šílenci, rychle. No, promiň, dovolte, vraťte mi to. Zpátky. Vy nejste doktor, vy jste sadista. Promiňte. Promiňte, pane doktore, to přece nemůžete. Excelence nás ničí. Kde je ta noha? Nejde to zout. Ta bota je totiž malá. Už nemáme moc času. Tak to přešijeme s tou botou, dejte to sem. Mělo by se to aspoň trochu opucovat, ne? Tak dělejte. Není to trochu nebezpečné? Co? Nebojíte se infekce? Když si potom umyjeme ruce, tak se nám nemůže nic stát.